V Lanškrouně a okolí se uskutečnil již 46. ročník cyklistického malého závodu Míru. Mezinárodního etapového měření sil se zúčastnili reprezentanti a reprezentantky 8 evropských zemí. Náměstí Jana Marka Marků v Lanškrouně bylo po roce opět dějištěm slavnostního zahájení malého závodu Míru. Cyklistické klání starších žáků a kadetek má za sebou více než 40-letou tradici, ale letos se málem nekonalo. Nejdřív se museli měnit datum. Potom se museli měnit trasu několikrát. Vše se nakonec dobře obrátilo a tak se na start mohli postavit vyslanci 8 evropských zemí. Mimo reprezentantů České republiky se zúčastnili zástupci Slovenska, Polska, Maďarska, Nizozemska, Chorvatska, Dánska a Švédska. Přihlášeno bylo 55 cyklistů České republiky, 88 cizinců a na start se jich dostavilo celkem 143. Během 4 etap měli závodníci najet více než 139 kilometrů. První část závodu měřila 47 kilometrů a byla vedena na okruhu Lanškroun, Horní Čermná, Dolní Čermná, Verměřovice, Mistrovice, Bystřec, Výprachtice, Nepomuky a Lanškroun. Do cíle dojel nejrychleji Pavel Bicner. První etapu absolvoval za 1 hodinu 15 minut a 16 vteřin. Zlomilo se to asi v té chvíli, kdy už jsme přijížděli na kostky, aby se na té druhé, třetí pozici, takže ideální místo pro sprint. Tímto výsledkem mladý závodník nakročil ke splnění svého cíle. Přišel jsem s tím, že bych chtěl aspoň dojet na bedně celkově a určitě to hodně nakopne do té časovky, protože dává velkou motivaci ten celkové první v celkovém hodnocení. Se shodnou ztrátou 3 vteřin na vítěze dojeli Čech David Schulz a Polák Kasper Majewski. On je velmi dobrý cyklista, protože získat v tomto těžkém závodu první místo je velmi obtížné. Já na to dnes neměl tolik sil jako vítěz. Celkovým vítězem 46. pokračování malého závodu Míru se stal Matyáš Vacek z České republiky. Stejnou zemi reprezentoval i druhý Pavel Bicner. Čest vítězů posledních 4 ročníků, tedy Slováků, uhájil třetím místem Samuel Holý.